Dámy a pánové, my vás vítáme u dalšího Sumotory Dreams. Ano. A tentokrát... Tap. Jsme si řekli, že to bude i z webku, protože jste to moc chtěli. Ano. Já si myslím, že tahle hra se to zaslouží. Jo. I. Pro ty, kteří by nevěděli... Ty byla ty tak hladně stojím a ty na mě takhle. To je Sumotory Dreams, tak... Oui. Já vlastně nevím, proč se to vlastně jmenuje Sumotory. Jako kdyby to mělo něco společného se Sumem. No, možná... Se Sumo. Já myslím, že jo, tak jako to má společně se Sumo, že jo? No to jo, ale pro nás jsou takový normální, lehkovážní, než mě schodíš. Já teda nevím, co pro tebe znamená normálnost, jo? Ale tohle to u mě teda není úplně normální, takhle se pálet v kamži. Hele, než mě počí. Jinak ten šedivý jsem já, že jo? Ano, to já jsem modrý a nic nedělám, abyste věděli, že já jsem taky ani nešel na tu klávesici. Možná ujíždíš trošku sebe rozumí. Ne. Já neujíždím. Na restart? V pohodě. Koukej na něj, ty vole. No, ještě kousek a byl si dole. Jinak budeme rádi, pokud vám i toto video bude líbit. Ano, protože my něm určitě chceme třeba ještě nějaký video natočit. Přesně tak, určitě chceme na další video natočit a hlavně jsou uživatelský mapy k této hře. Nebo mapy ke stažení. Takže bychom... Takže ty bychom nahrali příště. Dobrou. Ují. Je dobrý, že se... Tohle bude problém. Ty vždycky si dostal hlavu, ty vole. Ale, ty uviděl z toho. Ale, ajajaj. No. Ty máš co říkat. Já se ani nedotýkám ty klávesice. Tak vždycky stávají do nějaký... Luka? Ano. Sejdeme se v tomhle rohu. Dobře. Já tam možná dojdu sám. Tak to tam je první, jo. Takže problém je, že když to rozejdeš, tak on stejně spadne, že jo? Počkej, já to ladně pomalu. Já to ladně natočím. Ono pro člověka, pro kterého je těžký stát i rovně, je chození už velký problém, víš co? Tak já to rozejdu prostě. Hle, nejdeš do toho rohu, Lukáši. Do rohu. Stůj. Radši spadni, než aby spadl dolů. Já už tam budu. A nesmíš spadnout, kámo. Je, no. No. Do pytle. Už to začíná. Je, já buď červený, já budu mečet. Já budu vranžový, já mě z toho. Mě už tak bolí půl se zase a to hrám nějaký 3 minuty. Luke. A má. Jinak nám teda určitě... Budeme rádi za lajčíky a tak, aby jsme viděli, že v tom máme pokračovat, protože myslím, že tahle hra si to zaslouží. Kdo vyhrál? Co? Tady se vyhrál? Ne, tak bylo to bys fajn. Kdo spadne první, že jo? Ty něco říkej, ty. Počkej, nedá se tady střílet? Nedá, škoda. Střílet? No v menu se dá střílet to. Jo, no to jo. Tak, ale poslední zápas? Jo, ale to bylo v tom? Tam je přece nějaká ta část, že jo, kde se dá jakoby házet na ně. Jo, tak možný, pak se koukneme na to. Takže poslední boj, jo, a teď ano. To fakt se vem snažit. Jasně. Na vážný díraz. A potřebuji druhou rukou tam. Marti dělá, že nic nedělá, a pak to vypálí. Ha! Ne. Si myslíš, jako, že... Boje... No nic. Obejdu. Nic jsem neřekl. Obejdu. Já tě obejdu. Jo, teď na tebe. Vedle. O, ty prdelky. Takže po merčím střihu jsme zpět. Marta to trošku pokák. Ne, jsem moc silný kluk a zmáčku jsem moc escape, no. No, není tady nějak malo map? Já myslím, že to ní nebyl plný snad. Ne. Zbavu koukám na to předchozí video. Ale tady se dá střílet. Já si totiž myslím, no ale teď myslím, že jakoby jenom počítače proti sobě, tak si myslím, že na ně mohl házet ty. To je možný, člověk. A nebo... Ale to nebudem teď dělat. Nebudem. My teď kohore si trošku povaříme. Povaříme, takže neměl bývanečky. Počkej, než rozbiješ ten stůl, Marčo, teď si ho koupím. No. Já se otočím. Okay. Ty jsi úplně zmizel, Luko, kde to seš? Ne. No, ty je to taky. Lení si, Marťo. Spadni. Kde je Marka?
Počkej. Ledně, pomalu. Ledně nic nerozbít. A mě nic ne... Počkej, to nejde rozbít. Ale jo, určitě jo, ne. Jo, no, že to jde. Se držel, aby nespal. Popilec. Alkohol do smotory nepatří. Jejej. Ne. To je nápad. Ne, kamo, to ne. Počkej. Ej, tohle nedopadne dobře, já se propadnu do dírou. Já tě jdu zachránit. Marťa, pomoc! Jdu tě zachránit. Já už tam nejsem. Já už... Já mizím. Počkej. Hop, hop, hop. Ty jsi mě schodil. Co jsi... Jsem tě postrčil. Drž se, drž se. Prosím. Tak, co jsi se dva stal? Už jdu za tebou. Počkej. Dobrý den. To je pohoda, to je pohoda, to je pohoda. Já se taky odprčím. Masážní opěradlo. Pozdravu si, potrval zádička. Ne, ty. No, kej ledovec. Myslím si, že veškerá serióznost padla. Tohle by se mohlo... Ten mentol prostě nevstane. Počkej, já ti jdu pomoct. Tohle by se mohlo jmenovat třeba Rudolůko. Rudolůko. Co jsi mě zavalil? Já myslím, že jsi tím... Já se stydím trošku. Já jsem se odvalil. Ale já to nevidím. A já vidím svůj dobře. No, myslím si, že... No, tak jestli se opřeš do toho prázdna, tak dopadneš dobře, kámo. Komín. Ten tam je na tu rozbitou kuchyň. Ty vole. Já se omlouvám, diváci. Já ne. Ale, budu stál. Tam ani nejsem, já už jsem nikdy. Takže, počkej, ono se to zhoupne, ta zeď. Jejej. Jsem přepad. Jdu za tebou. Uí. Jde první kolo, první level. Počkej, obejdem to. Ať neníčíme na byt. Lukáši? Já jsem se mohl opřel to výmko. Ojoj. No tak ten můj bude zase vstávat 2 hodiny, že jo? Bé. Metal. Počkej, Hele. Já tě zvednu. Já bych si... Tam. Ej, juple! No. Počkej, já zkusím přeskočit tu zeď. Taký akrobat. Opa. Tak jo, já taky. Počkej. Uí! Nemu se to malé povedlo, skoro. Já se potřebuji přiblížit. Ty ruce. Počkej, já budu blíž, takže ono skočí dozadu. Já no jasně. Já musím otočit. No to jsi to otočil teda. Jsem otočený. No ale... Uí! Jo, ale vidíš, nerozbuzovej to. Pozor! Počkej, ale... Po boku se stává špatně, ajejej. Tohle bude, běh na dlouhou trať, koukám. Počkej, ale jak tomu dojdu? Lehce. Jdeme, jestli bude co konstrukci. Tak. Tak tomu taky lehce dochází. Teď se otočit, ty jo. Tam se toho nechytej. Tak hlenc. Čumele. Pozor. Hele, sleduj. Jo, už jsem schodil tu. Pohodě. Hele, já jsem se to tady trošku poprask. Vy. Počkej, já se potom nemůžu otočit. Ty nejseš vidět, Luko, kde seš? Já se nemůžu otočit hlavně. Je to blbý, no. Ne. No, tak teď už můžu vyskočit tak maximálně vzduchoprázdno. Pojď ke mně! Pojď ke mně! Čekej. Pff, na židli. Dobrý skok. Uděláme stojku. Ne, to ne. On dělá spíš lešku, ty vole. Lešku.
Ještě na boku, bokoležku. Tak, dáme si boj tady na hraně? Ano. Uni zeď, potřebuji dolů, potřebuji jít dolů. Jak jsi tam sebou mrdnul, ty? Rozplác. Jsi to rozplác? Já se otáčím. Já plavu, jak se... Čekám tady. Já už stanu. Puče. Dej mi chvilku, sure. Já se potřebuji probrat. Chceš pomoct? Dobrý, já si poradím sám. Vidím. Já jsem tak Lego kostička, bro. A tak jsem se tak cákal, bro. To je nuda. Já nic nedělám. Ajaj. A tak roliu. Dáme jednou mapičku? Roliu. Jednou? Hej. Tak. A dáme... Budeme normálně pokračovat. Jasně. Asi Roof Dancers. Ajajajajajajaj. Duel. Two players, duel. Ježišmarja. To je tohle, paráda. Tak dáme seriózní boj? Mhm. Lukáši! Pohodě! Ale nespat sem. Jsem se chtěl jako víc, také se držím toho. Tu. Jelej! Jo, neboj. Já za to nemůžu. Já taky ne. To rozhodná tu židli. I to zase bude peklo. Tak. A teďka si uděláme malou rozcvičku. A pak se vystřelíme z dát. Je tak bolí pusinka. Co to dělá to? Já nevím. Já se s tím nestotožňuji. Ne, ty, ne! Co jsi dělal? Aby se mohl udělat při to velký oddy. Co děláš? Nechytej mě, ty velkou muzíku. Disciplínu. já jsem byl akorát, já jsem nemohl projít. Tak dáme boj na hraně. Ale jaký můžem stát, protože se... Jdu pomoct. On je tak vysoký, že se ani nenarovná. Čekaj, jak se přikrč. To ne. Co jsi to udělal? Takovou nohou jenom? Nevím. No. Boj. Lukáši, boj na ty hraně. Jo, dobrý. Jo, neboj. Já tě podrazí nohy. Kámo. Počkej, nevím mě. Hodnej, Luko. Já si to půjdu vzdát, počkej, nech mě vzdát. A přes prdel. To bude dobrý, Luko. OK. No nejsi spadl. Promiň. No tak bude tam pustá, počkej. Pohoda, dobrý. Ale ať, že tohle stále stojí. Tu mi to trošku nedostojíká. Jdu za tebou. Ale zase. Já ti pomůžu, počkej. V pohodě. Tak. Moment. Ty mě zase znásilníš, jak se k ně valíš. Já? Já tě neznásilňuju. Ne. Ty mě? A vůbec o tom nechci mluvit, ale... Já taky ne. Potom, co jsem tady viděl ten... Vy. A jsi zkus nějakou... Tak pojď bojovat, ty. No, to říkám ten, který je na hraně. No ale počkej. Ne, zase proč já? No a já si co? Já jsem spal taky určitě. Nespat. Hej! Dobrý, já ještě vstanu. Jednu nohu, druhou nohu. No, tohle bude problém, kamaráde, tohle bude problém. Jak budu dát zase jednu, zkusím jednu, nejde, zkusím druhou a takhle to bude dokola. Ale. Dobrý den. Já bych mi nějak pomohl, ale on to prostě nejde. On to zvládne. Já za taky myslím, nejme mu čas. Ale nikam, teď už nikam nespíš, já si myslím, víš co. Nevíme se.
Jak vždycky ještě s tou rukou, hele. Noha ruka. Rozcvička a žehlička a rozcvička. Kámo, to už ne. Proč nespadne? Teď mu chybí kousek, aby se dostal přes prdel dolů. No, dělej. Jo, on se vždycky narovná tou druhou nohou. Ale... Vidíš? On se vždycky touhle se narovná. Já jsem si, kdybychom ho nechali teď dlouho, tak to ale vlastně nemá cenu. To asi myslíš, nebude. Jo? Tak, poslední z týhle mapy. Dobře. Ty krát, viděl jsi to? Ne. Taková hvězda? Ty jsi nedíval? Počkej, tak já ti to ukážu. Sednu si na kostičku. Ty vole, co máš tu prdeli? Jako má... A kdyby si sednul na to hnědý, tak budeš pěkný, to. O čem mluvíš? Nevím. Myslíš tohle tady? Je to, kam si to dáme někde? Co děláš? Moment, ale normálně, ladně stanu. A pas se k tobě. Mě to tady samotný totiž nebaví, počkej, moment. Lego, ale. Já už nemůžu ukáž. Ale koukej. Ne, počkej, to video stojí. Já už fakt nemůžu. Ale můžeš, nebo já taky můžu, pojď. Jsem plný elánu. Jo. No, já jsem taky předtím. To, ale. Bereme to vážně a seriózně trošku. Teď si myslím, že jsem byla trošku zvolený na té kameru. Jo. Pojď a pojď. Málem si je chytnul. No. Jednou. Dvakrát. To nám dále. Erina. Já bych dal... Sisol. Sesol. Susol. No. Tady funguje, že jo, to jakoby... Jo, vyvážíme to. Jsi by to zkazil. Ale musíme postupovat, pomalu, jo? No, to jsme zkoušeli minule, kam jsme došli. Nevím, o čem to mluvíš, tak. Tři, vždycky jenom jeden klep, jo? 3, 2, 1, teď. Jej, já jsem trošku... Já mám asi jinou citlivou schůze. Dobrý! Znova. Ty jsi... Ne. Znova. Ne, já jsem to chtěl, abys to nechal. Teď. Sakra, má citlivou schůze. Já stojím. Dobrý. Dožím. Hele, teď se to narovná. Jou. Hele. Jdi dolů. Já jsem řekl dolů, počkej. Tak. Já na to vyskočím. Dolů, tak. A dolů. To vypadá jako, že... Dolů. No, takže tak nahoru, hop. A dolů. Lukáš, se k tobě nemůžu dostat. Pohodě. Hele. No, průšvih, ale zase. Můj explodoval, ty vole. On se zvedl. Skoro. Je on její bříško už. Je zdravý. No. Smích je zdravý. Smích a mě prodlužuje život. No. Takže videa od GMS videa budou ještě 100 let. Jsem nahoře. Myslím si, že nejseš. Myslím si, že to můžeš ty určitě. No já už taky ne, ale takže v pohodě. Když nevíš, co zasedu, tak se prostě odrazím. Tak, dáme boj zase tady na hraně? Na hraně? Dobře. Tak. Na hraniční boj, počkej, stůj, kamo. A já tě jenom lehce strčím. No prdlejs. Já se jen tak nenechám. Já se taky nechám, radši spadnu sám. Si sednu k tomu, aby to mělo wow. Když už i padám, tak pohodlíčko. Tak je situace. Prdonec. Tenčí krý. Tak. Co bych se rozmázal dopředu? Takhle. Ne. Dopředu? Z strany, že? Ne, ale jako když spadneš a dáš to dopředu, tak on by byl jakoby... Můj si sednul. Bříško? Ne. Hop. Čekej, já se potřebuji se nějak tobě. Cože? Bo to tady jde. Takhle, děj.
No, já se potřebuji psát nohama, kolínkama. A já myslím, že... Já jdu za tebou. Ale, no, kámo, minulo se nám to nepovedlo, bo. Ani jednou dostat se nahoru. Já myslím, že jo, já skokem. Myslím, že ne, a Lukas se dostane, Lukašenko. No, v pohodě, v pohodě. Já si půjdu pokecat tady s tou. V pohodě, ne? Ajeje. Střídačka, a je to tady. Taká má skoro stojíka. A dobrý, on to zvládne, ale... tak když skáče z můstku, ale na šipku, ale letadlo. My jsme dneska byli v obejinku. A dělali jsme letadla, dvou plošníky. No. Luka, jedi mě. No. Pojď sem. Známe až se, potom, až potom. Známe se dlouho. Čekej. Ty spíš já jdu na pindulí nám. A teď máš na mým zadečku. Pindulí. Do pindlíku. Ach jo. Nový slovíčko. Pindulí. Co děláš ty násilníku? Ty já chci jenom vstát, ty mi tady tak. Ty vole. Hej. Tak a teď mě zvedni. Tak. Je to borec, jdu tě sejmou dolů. Takže jo, to by mohl říct každý. Plácnu se jako palečinka. Palečinka? Co máš? Ne. Party hard. Takový ten talentující. Tak. No, teď něco říkej, viděl jsi tu ruku? Viděl jsi tu ruku? Nebo ty kostičky? No, něco předveď, kámo. Já aspoň umím stát. Já taky. No. A počkej, nespadni, no, já tě chci chytit, když tak. Jako správný kamarád tě chytím. A schodím. Jo! Ne, se smál ruku dole. Ne, kámo. To by si pověděl, když si člověk převoluje v posteli. Jeden bok, druhý bok, ale nechceš dole. A pak zem. Tak jsem to stál, když jsem menší, tak jsem se kolikrát probral. Ale i s peřinou na zemi. Ale ani mě neprobudil ten tady pán. Tohle video bude delší, než to první. Nemyslím si. Já jsem myslel, že už jsme to měli a neměli. Já zdání kone. Počkej, ono tohle rupe, že jo? Ty jak jenom vyskočil. Já jsem se tam chtěl udržet trošku. Tak jo, dobře. Tak tam dáme prostě boj. Jasně. Na tomhle se udržíme, nejsme lamy, že jo? Ej, co to bylo? Nevím. Jsi chtěl oběct zeď. No, takový. Jouej. Zapálce mě tajemný. Myslím, že z tohohle už nikdy v životě nevstaneme. Myslím, že v pohodě. Já to nechám. Jo, ale můj je v pohodě. Taky, můj se jenom protahuje. Aby se... Těžký kus. Jdu pomoct. No na mě to ne, vždycky to dopadne. Čekej. Už tam budu, Luko. A jednu nohu a nic. To zbude jak tamhle. Jednu... No, vždycky dále, nahoru. Já zvedám zase tohle dřevo, vidíš? Hele, co? A on dělá to samým, co předtím. Nahoru a pak zase, no, dáme. A zase nahoru nohu. On tam má totiž zaklíněnou ruku pod tím. Koukej na to, on to vidím, no, ale zase... Já tě jdu vysvobodit. Musíš se, a se do mě rozeběhni. Já. A spadni do mě. Už to bude. Do mě. Musím otočit. Tak to se dává čas. Tak. Jo. Kde je Marťo? Marťo, co děláš s tím kamenem? Co s ním děláš? Chudák, jak tam má tu síbe muset ukousat. No, musí happy three friends. Tou lžičkou. Jak jsi sekal tou sekerou přece ten strom a pak si zjistil, že to má ta dobrá. Hele, počkej. Ne, pořád je zaklíněná. Jak se bylo čeká kamera, že už je. Už tě jdu vysvobodit, Luko. Vítej, nikam nám. Musíš zatočit. Už to dělám.
No, Luko zmizel. Cenzura. Už si kouše. Tak. No, ty tebe moba no, taky. To bude něco ten tady vstát před to. Tím kolenem. Ale, hele, pozor. Ale počkej, musíš rozbít tamhle to, když se rozbíjí, to je v pohodě. To si mám podle tebe udělat. Musíš na to spadnout, prostě, spadni. Ach jo. A ne na mě, ne na mě. No. Jseš venku. No super. Tyho, ty zase budu svobodovat, já tebe, ne? No tak, ježiš, počkej, ale já to nechám být. Uvidíme. Já vstavím si myslím, v pohodě. No. Ty ruce, jak jsem tam krč. Se vyhazuje ruku. No, ty vole. No? Luka, jestli mě zavrát. Já nic, to on sám. No dobrý. Pohoda. Myslím, že jsme mohli dát další to, ne? Nebo dáme ještě jednou, dokud je to celý potom? Jasně. Jasně. Tak, boj zase? Ne. Tak. No, a vstaň, kámo, a vstaň, to jsem na tebe zvědavý. Na oba. Já jsem v pohodě. Furt mi stavuje sluchadlo. Krci písek. Ti zdá. Jo! Taký motýl. Ale jak stál, on byl takový polosedu opřenej. Ty krása. Dobrý, asi stačí. Tak poslední. Dobře. Poslední jako nic bylo? Jo. Ještě dvě, ne? Ne. A ještě, a to opnul do... To jsme měli teďka. Bylo, dobře. A je... Schody. Já bych dal boj. Ano, tady nahoře, že jo. No, nepadej. A je to. Nepadej. V pohodě. Kdyby tak zkrouzl až dolů. To se prostě nedá. Hop. Parchan. Luko, čekám tady na tebe. Já už jedu. To je trapný tam toho, jak jsi prostě seděl. Mě já si myslím, že schody budou top. Tak je to nakonec, že jo? Top on the stairs. Ují. Ale chci, kdyby se zkusit ty schody jít nahoru. Počkej, no. Aspoň si spadnu taky. Tak. Co nejdál od schodu? No, Lukáši? No super, to je zvládne. Ale budeš spadnout dolů než ze schodu. Já mám charakteristický styl scházení. Jsi vždycky v klubíčku, ale mě. Myslíš, že čekej, já jedu dolů? Přijde... No Jirko, slyším mlask. Čekej, dojdeme tam. Tak, ještě kousek. Kam? Kudy kam? Kam dojdou? Ty já jsem se otáčel dole a najednou jsem dole. To je pěkný. Pojde, to se to nemůže stát. No, to se zdá, jo, či rodina kostička. Ve skutečnosti. Tak, dobrý. Ne. Já to ustojím. Ne. No. Dobrý. Já se opuším. Jak jsi tam viděl z toho? Jak jsi sednul? Ne. Nope. To udělal sám, ale... Dobře se rozštípal. Tak hlavně na pohodu. Já jdu na ty schody zpátky, já jim dám. Počkej. Ačkej. Neruš. Zase jdu zvidíme. Zal to málem. To říkám svoj. Dolů. To je wrestling. Půjdeš dolů. Půjdu, ale já se k tomu odrazím. Jak jenom za účel. Tak. Vážně? Ne. Vážně zkusíme sejít schody. Sejít? Jako popředu? Jako popředu, no. Dobře. Počkej, dáme to na stejno, aby... Jasně. ale já stojím skoro. Já taky. Já stojím na hlavě. Chudák, to se nezvedne nikdy. Jak... To připomíná mě na těle, když jsem dělal kotrmelec.
Ale jsem se jim to pomůže k tomu vstát, ale asi nějak. Já jsem jinak byl na tělák nadaný, ale kotrmelec, ten mi dával problém. Přímý vejšce, to není praktický. Do té strany. Ach jo. Ach jo. Aha. Blue Grey Guy Guy. Dobrý. Tak, že mi poslední? Mě už fakt hrozně bolí všechno. Já už čekám, bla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 bl
A nespat. Sakra. Tohle bylo nejlepší zase. Spat na jednu, to se cení. Já bych si, já jsem si, že bys měl jakoby spadnout. Já vykročím. To tam dělá. Oh. Jej, počkej, se rozejdu proti schodu. To nedělej. Rozmať si hlavu. Ne. Dáme ještě. Dáme ještě, dobře. Tak a dáme skokový dozadu? Jo. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. No, dejte nám vědět. Video plnou dolů a pak skok. Jo. Dejte nám vědět. Ano, samozřejmě, určitě, budeme rádi pokračovat. Přesně tak, určitě budeme rádi. Sice to asi furt to stejný, ale... Nebou nový mapy. Ale když budou nový mapy, tak to bude super. Příště budou nový mapy, jsem chtěl říct, příště budou nový mapy, když dáte hodně. Když dáte hodně, tak hodně hodně. Hodně lajčíků a komentářů a všeho. Takže děkujeme vám a my si jdeme skočit. Ano, mějte se pěkně. Ahoj. Čau. Já to přeskočím. Tak,